OK, takže čus, já jsem Siki a já tě vítám u novýho videa. Jsem tu teďkon po 100 letech, protože jsem byl na letní herecké škole. Když tak pro ty, co by jako zajímalo, co to letní herecká škola je, i když to jako asi poznáte podle názvu, ne? Tak dole v popisku videa bude odkaz na její web stránky a můžete se prostě podívat, jakoby, co to je, takhle si to přečíst. A příští rok můžete jít když tak taky a můžeme se tam příští rok vidět. No ale to je jedno. Slíbil jsem vám, že udělám nějaký video, nějaký prostě dlouhý video prostě z té letní herecké školy. No a to jsem sice neudělal, protože jsem si jako, já jsem si nevzal kameru sebou, no. No ale udělal jsem aspoň jednu takovou jakoby krátkou blbost. Takže tady máte. Už to točí? Jo, už to točím. Ty jsi mi říkal, že to netočíš, jsi říkal, že to točí. Jo, už to točím. Aha, takže zdravím vás Siki a Hasak a to ten synek točí strašně spousty filmy, takže bacha na to. To není pravda. Ne. Aha. Takže odebírejte si kovky a nebo Hasak. Nebo co ještě, kleštičky na nechty? A už nemůžu tady otočit. Nešulím, co? Nešulím. Okay. Je to Varečku? Jo, to asi je Varečku. Vare. Tak jo. Počkejte, kamera tuto? Aha, jo, to je kamera. Jo. No, tak tu nemám na prst, že asi. Okay. Jo, teď jsem vám na prst, sorry. Tak to bylo celý video, já doufám, že se vám to aspoň trochu líbilo a v dalších videích už budeme konečně zase všichni a plánujeme videí fakt hodně, takže si se vám zatím rozloučím a čus!